Dobrý den. Ani dnes nebudete ochuzeni o 3 novinky z kosmonautiky. Začneme startem Falconu 9 s družicemi OneWeb. Následovat bude další start Falconu 9, tentokrát s družicemi Starlink. Na závěr se můžete těšit na přesun motorové sekce rakety SLS pro misi Artemis 4. Na tomto místě bychom chtěli velice poděkovat těmto 137 divákům. Tito lidé se rozhodli náš kanál podpořit na platformě Hero Hero. Pokud se vám naše tvorba líbí a chtěli byste ji pravidelně podporovat, můžete využít uvedený odkaz. Pokud preferujete spíše jednorázovou podporu, pak je k dispozici funkce Super díky. Pod videem najdete tlačítko, s jehož pomocí si můžete sami zvolit hodnotu jednorázové podpory a přidat libovolnou zprávu. Vaše podpora nám pomáhá pokračovat v tvorbě, ale určitě to není povinnost. Pokud si podporu nemůžete dovolit, nic se neděje. Budeme rádi, když nás budete sledovat i bez toho. 20. října v 7.13 našeho času odstartoval Falcon 9 z rampy SLC 4E v Kalifornii. Statistiky jistě zaujme, že šlo o stý orbitální start firmy SpaceX v roce 2024. V 98 případech šlo o Falcon 9 a dvakrát o Falcon Heavy. Dosavadní rekord za celý rok byl 96 startů a bylo jej dosaženo v loni. SpaceX tak opět posouvá své možnosti. Náklad tvořilo 20 družic OneWeb, které poskytují připojení k internetu. Plní tedy podobné úkoly jako družice Starlink od SpaceX. Původně měly družice pro tuto síť vynášet pouze rakety Soyuz. To sice na začátku fungovalo, ale po ruské invazi na Ukrajinu tato možnost padla. Firma si ale rychle našla náhradu. Kromě Falconu 9 létají družice OneWeb také na indických raketách LVM-3. Družice OneWeb mířily na polární dráhu ve výšce 600 km, která svírá s rovníkem úhel 86 stupňů. Z této dráhy se pak družice vlastním pohonem dostanou na pracovní dráhu ve výšce 1200 km. Každá družice OneWeb váží okolo 150 kg. 20 družic, tedy dohromady, vážilo zhruba 3 tuny. K tomu ale ještě musíme přidat hmotnost adaptérů, na kterém byly družice připojeny. Pro Falcon 9 to ale nebylo nic složitého. Lehký náklad letěl pouze na nízkou dráhu. Proto byl třeba na druhém stupni použít raketový motor se zkrácenou tryskou. Ta je levnější na výrobu, ale nemá tak dobré parametry jako klasická dlouhá tryska. Používá se proto pouze na misích, které nevyžadují plný výkon rakety. Dalším důsledkem lehkého nákladu, který letěl na nízkou dráhu, byl návrat prvního stupně rakety na pevninu. Tento zhruba 40 metrů vysoký válec s 9 raketovými motory byl použit po 7. Jak můžete sami vidět, měkce přistál na betonové ploše LZ-4, jen kousek od místa startu.
Horní stupeň dosáhl plánované dráhy a zhruba hodinu po startu začalo postupné vypouštění družic. Pozemní středisko po několika desítkách minut oznámilo, že se všechny družice ozvaly a fungují. 19. října v 1:31 našeho času došlo ke startu rakety Falcon 9 z rampy SLC 40 na Floridě. Začala tak mise Starlink 8-19. I tato mise má něco, čím může zaujmout milovníky statistik. Předpokládá se totiž, že tímto startem SpaceX překonala svůj loňský rekord v hmotnosti dopravené na oběžnou dráhu. Tento rekord měl hodnotu 1233 tun. Teď si asi říkáte, proč mluvíme o odhadované hmotnosti. Pes je zakopaný v tom, že u některých misí neznáme hmotnost nákladu. To se týká především utajených misí. Pak nezbývá nic jiného, než hmotnost nákladu odhadnout. Tento graf proto neberte doslova a pamatujte na určité nepřesnosti. I přesto naznačený trend potvrzuje, že SpaceX neustále zvyšuje startovní kadenci. Při této misi bylo vyneseno celkem 20 kusů družic Starlink. V 7 případech jde o klasické družice druhé generace Mini. Zbylých 13 družic vypadá podobně, ale dokáží se spojit přímo s mobilními telefony. Družice byly dopraveny na dráhu ve výšce 285 až 296 kilometrů. Tato dráha je vůči rovníku skloněna o 53 stupňů. Družice se z ní vlastním pohonem přesunou na pracovní dráhu do výšky 550 kilometrů. První stupeň Falconu 9 byl tentokrát použit po 17. Místem jeho přistání byla mořská plošina Just Read the Instructions. Začátkem září byla na Kennedyho středisko dopravena motorová sekce rakety SLS pro misi Artemis 4. Tento díl byl dočasně uložen v montážní hale VAB. 15. října se ale tenhle válec vydal opět na cestu. Speciální přepravník zamířil do haly SSPF. Motorová sekce o průměru 8,5 metru je jedním z 5 hlavních dílů, které tvoří centrální stupeň rakety SLS. Konstrukčně jde také o nejsložitější díl. Potkává se v něm totiž celá řada rozvodů paliva a okysličovadla ke 4 raketovým motorům RS-25. Start mise Artemis 4 je zatím ještě docela daleko. Této mise se dočkáme nejdříve v září 2028. Na Artemis 4 je zajímavé, že půjde o premiéru vylepšené verze rakety SLS blok 1B. Ta dostane výkonnější horní stupeň, takže kromě kosmické lodi Orion s posádkou dopraví k měsíci i nějaký náklad navíc. U mise Artemis 4 půjde o mezinárodní obytný modul Lunar IHAB. Tento modul bude připojen ke stanici Gateway. Děkuji vám za pozornost, kterou jste věnovali 391. dílu pořadu Vesmírné zprávy. A pokud nechcete přijít o žádný díl, můžete se přihlásit k odběru. Další díl Vesmírných zpráv vyjde ve čtvrtek
24. října.